A který je ten baník? Ty vody, tam je strejda. Jo? A který? Počkej, já natočím teďka. Trenér bývalý z florbalu, já ty jak tam přiblížené, tak to vidím všechno, hej, ne? Jo. Máš dobré, no. Já on hrával za baník, když si strejda, jako, to není žádná sranda. To není žádná sranda, sice už je to pár roku zpátky, ale hrával za baník. Nejste, to je to otrávené. Jo, za ty ruce. Je tam nějaké jídlo? Ten, co je teďkom V tom je jed určitě, v tom je jed. Co je teďkom u Ochmana, co se zbaví s Ochmanem? Či Ochman. S Ochmanem brankář. No, teďkom možná. Jo. Ten tam Ochmana vidím. vedl Cigyho teďkom, mezi Ochmanem a Cigym. Aha. A on je co, jako zastupitel nebo tak něco? No, on trénuje fotbal. Jo, tak. On když si hrával za baník. Tak to je těžké teda. Ježiš, vám tak řeknu upřímně, já tak nerad chodím na fotbaly, jo. Ale musím to být dneska. Natočíme. Nerad, nejsem sportovní typ, já jsem to jenom z povinností. Takže se tvářím, že mi to baví. Skončí jako každý. No, 0-0. ne, Jo, 0-0. Potom budou penalty. No tak, Šelonky ti všechno a my pustíme 3. Jo. Už se hraje? Ne, ale na to tak. Ale mi řekni to každý gól, jo, a někdy vám prostě. Já jsem tady Cčka. Já jsem tu rád Cčka. Naturanti! No, ale to běhat nechce. Naturanti! Já nemůžu řvat dneska, už jsem to zhlasil. Tak jsi tam mluvil úplně. Ranti! A jak jsi jel na ten trezor, hej, to bylo To drsné. bylo Petrávné. Šerné, a co máš k tomu říkat? No, a tam úplně každý stál, úplně nic neříkal. No, co by se pak vzít sám mikrofon? A že co, už je to bylo trapné? Tak jak, co chceš k tomu říkat? Jako ty bicepsy mám i já, sice ne tak velké, jo, ale... Ten trezor si dobře jel, ale. No, ten máš Ondra, prosím tě, to bylo úplně... Tak Ondra je případ sám o sobě v tomto. Vy jste tak baviči takový, vy jste tak baviči.